Ahoj, já jsem Ríša a dneska mám fakt hlad, jenže takový ten fast food už mi začíná štvát. Už vím, dneska zajdem do MC Crepa Craft. Z toho, co teď uvidíte, budete všichni ba. MC Crepa přemýšlí o palačinkách úplně jinak. Používají samý kvalitní suroviny, vyrábí si samý džemy, omáčky a všechny chutě vznikají tady na místě. Nenajdete tady žádný polotovary. Všechno si můžete sníst tady a dát si k tomu kraftový pivo nebo domácí limču. Ale koukám, že dneska je hezky, tak si to vezmu do parku. Hned naproti je park Karla Havlíčka Borovského, kde si vychutnáme tu neuvěřitelnou veganskou palačinku, ve které je guacamole na burákovém másle. Jsem zvědavý, jak to bude chutnat. Wow. Fakt skvělý. Jakože fakt. Jinak pro vás jsme na ukázku vzali i klasickou sladkou palačinku, slanou. Vybere si každý. Ať jste ze Žižkova, z Letné, z Háju nebo z Brna, vyražte do MC Crepa. Bude to stát za to. Lepší palačinky sem na mou duši nehned.